Tanzania uvádí Kubík a šroubík. Hokus pokus. Buď je tam virus, nebo musím koupit nový počítač. Můj je v pořádku. To sdělal sám? Uh-huh. A to je co? Co to k čertu? Rovnou z pekla? Vsadím se. Hokus pokus, že ty jsi Kubík a on je šroubík. Prohrál jsi. Já jsem šroubík a on je Kubík. Nerad prohrávám. A tak se vsadím. Hokus pokus, že oba umíte létat. Znovu špatně. Děti přece nelétají. Děti obvykle nelétají, ale vy s takovou fantazií. Hokus pokus. Čáry máry. Čáry máry. Hokus pokus. Čáry máry. Do pekla. Vzal jsem si trochu síry, ale vůbec jsem nevěděl, že jí je tak moc. Tak odlét. Cítím schnělé vajíčko. Síra je dobrá na revmatismus. Pravda trochu smrdí, ale hokus pokus dá se na ní zvyknout. Nemám rád ten smrad. Musí se vyvětrat. Sloužím upřímně. Čáry máry. Svatá Kláro. Kam se poděl? Vzal zpátečku. Jak se vám líbí moje hřiště? Chceš to tady zlikvidovat nebo tady rozbíjet kameny? Pod námi jsou termální prameny. Nebo vyhaslá sopka. Hop, hop. Zvědavost, hokus pokus, to je první stupeň na cestě do pekla. Strašíš nás peklem? Do háje. Podle poslední směrnice Evropské unie se děti strašit nesmí. To nesmí. Dej si odchod. Kubíku, nemáš rád ohňostroje? To nejsou skutečné ohně. Kdo si hraje s ohněm, chodí v noci čůrat. Budeme závodit? Na co čekáš? Počkejte! Hop! Tak jo, ale s čertem ani náhodou. No. Když mě dohoníte, dostanete odměnu. Po co se hraje? Po čem duše touží? Hokus pokus, třeba o Disneyland? Svatá Kláro. Kvůli tobě nám hokus pokus utekl rovnou i s Disneylandem. Měli jsme ho dohonit dřív, než se dostal na schody. To bych udělal, kdybych měl lepšího kopilota. Snadno odpouštíte. Thank you.
do čerta! Do čerta! Kdyby nebylo toho bílýho, už mohli být moji, ale ještě se hokus pokus uvidí, čí čáry máry zvítězí. Ha. Děkujeme ti, anděličku strážničku. Slušní chlapci, svatá Kláro, se nechtějí družit s čerty. To je síla. Nuda jako hroma pak kázání. Kde máte hračky? Kravička? Beránek? Ovečky? Šroubíku, to je bík a ne kráva. Pomoc! Svatá Kláro, nevěděl jsem, že kráva není kráva. Něco jsem o tom četl. Anděle se prý klukům a holkám nezjevují. Skočte do vody, je to super! Nikdy jsem neplaval. Svatá Kláro, když si namočím křídla, nebudu moct létat. Škoda, plavání je moc fajn. Hop! Já jsem v plavání nejlepší. Takže vydržíš pod vodou díl než já? No, to určitě. Potápění jsem lepší než ty. Kde je andělíček strážniček? Snad se neutopil. Cítíš to, co já? Něco tu smrdí. Že hokus pokus unesl našeho anděla. Musíme mu pomoct. Až toho čerta chytím, popadnu ho za ocas a pošlu ho rovnou k čertu. Naštěstí jsme nespadli do kotle. Tam je ďábelská smola. Já se nebojím. Kde jsi, hokus pokusy? I hned nám vrať našeho anděla. Tamhle. Svatá Kláro. Hokus pokus si dal klíče do kapsy a odešel. Kdy se vrátí? Nebudeme čekat. Už je tady. Mokrého anděla nebylo těžké chytit, ale u Lucifera vy dva to je maličkost. Nechali jsme se napálit jako děti. Vsadím se o kotel smoly, hokus pokus, že odsud už nikdy nevyjdete. Dobře, hokusy, ale my stanovíme podmínky závodu. Do čerta, co navrhujete? Šroubík a ty, hokusy pokusy, budete stát na rukách. Vyhraje ten, kdo to vydrží déle. Na rukách, hokus pokus, na hlavě, na ocase, stejně vyhraju. Nikdo z vás se nesmí dostat za čáru. Hmm.
Nikdy se odsud nedostanete. Pak se to podělí. Báro, nechej ho! Z čerty nejsou žerty. Naštěstí jsou andílci. A proč pak se moji dva andílci schovali za pohovku? Protože hokus pokus číhá úplně všude.